Já vám řeknu, že jsi strašně toxický Marexi. Ale na slečnu Míšu nemůžete. Protože slečna Míša je nejkrásnější osoba na světě. A vy, Pájo, napíšete dopis? A jaký dopis? Činnost, na pana Bouši. A nakakáte mu do pusy? Jo, nakakám mu do pusy, protože mi kouknou chaosky pasné do perverzní odporného sešla. Paní Káčo? Dobrý den. Jak se dívou Slávka, když to jede. Tinku! Tinku! Já tě točím! A já tě točím! A já tě točím! Zamávej do kamery! Ondro, blokuješ! Zamávejte! Tinku, jedna po! V akci, rychle, no, rozdejte se. No! Já točím! To fajná, jako, jo, dělat. No, ne. Hej, pusťte mi někdo ten pořád. Já vás vypočím, ještě jedno to akcí. Ty palec, Pájo? Nakakáš mu do pusy? Ondro, co jste to udělal, paní Páj? Normálně si myslím, že palec. Kolo nahraju za tím velkého masomene. Keďo, a co na to říkáte vy? Jo. Vy máte co? Jo. Tak to je dobrá. Paní Wendy, paní Pája má zlomený palec. A trochu tam má... Paní Wendy běží? Paní Wendy? Pobřešní říčka. A Wendy jde zabít Ondru. Zakončíte to někdo nějak krásně. No co? Zdravíme Střídek! Dívej, Dexy! Ano, a tady vidíte, že Jarda má holčičí boty prostě. Ne, tohle kučičí ne. Ale mě, že jste to viděli na jedného psa, aspoň na třech, jako. Co nevím. Román máš tu jako, tak když si říká, tak Aha. já ti snad myslíš, že si říkal také. Těžký voláme, jako jo, ty prosím. A mi jsem dal monitor. Já se koukám. Paní Pájo, sama dáme se do kamery? Ono mi krytá. Dáme se do kamery. Já jsem na tebe čekal. A tohle prostě druhá verze. Pojď.